ukážu krátký návod, jak aktualizovat termovizi od značky Hikmikro model EVA35. První, co musím udělat, na stránkách Hikmikra stáhnu do počítače potřebný software, zadám termovizi Falcon, podívám se na označení poslední aktualizace a dám stahovat. Potom, co se mi soubor stáhne, tak se mi stáhne v zipu v tomto formátu. Pravým tlačítkem musím dát extrahovat vše a rozbalí se mi další složka. Tu otevřu a další složku pod označení Falcon E7, zase pravé tlačítko, extrahovat. Zajímá mě tenhle soubor DigiCap, takže si otevřu složku, soubor DigiCap budu používat později. Před samotnou aktualizací vydám z termovize baterii, termovizi připojím k počítači a teď si můžu termovizi připojit. Potom, co se mi termovize připojí, jsme ve složce tento počítač, ukáže termovize jako USB flash disk. Otevřu a náš soubor DigiCap skopíruju a vložím tady do kořenového adresáře, ne do složky DCIM, ale přímo do složky termovize. Vložím. A soubor pro aktualizaci DigiCap mám vložený v termovizi. Ještě podle návodu Hikmikra se doporučuje před samotnou aktualizací vypnout v termovizi hotspot. Teď proběhlo vložení souboru DigiCap do termovize. Termovizi nechám připojenou USB kabelem k počítači a termovizi restartuju, takže ji vypnu a za chvíličku ji zapnu. Tak termovizi zapnu. Termovize pořád je připojená k počítači. Po nějaké době se objeví první hláška. Aktualizace se skládá ze dvou částí. Takže tady je hláška na první část. Tahle první část trvá minutu až dvě. Druhá část může trvat i 10. Termovize se sama restartuje a druhá část aktualizace naběhne sama. Po celou dobu nechte připojenou termovizi k počítači kabelem. Kdyby náhodou vám vypadla elektřina a termovize se teď odpojila, tak vám vyskočí hláška, že aktualizace neproběhla a termovize nepůjde ani za proud. Nelekejte se toho, udělejte všechny kroky zase od začátku, nakopírujte soubor DigiCap do termovize a znovu zapněte, bude tam sice hláška o neukončení aktualizace, ale už probíhá na pozadí termovize instalace nová a zhruba po 10 minutách proběhnou obě aktualizace, obě části a termovize se normálně zapne a pojede dál. Teď nám skončila první část aktualizace. Jak jsem říkal, termovize se sama vypne. Chvíli načítá. A po nějaké době naběhne další aktualizace. To už bude, jak jsem říkal, trochu delší. Trvá většinou okolo
10 minut, tam do 10 minut většinou proběhne. A ověříme si, jestli aktualizace proběhla správně. Takže podržím nastavení. Najedu na položku verze. Odkliknu a vidím verzi. V mém případě 5.5.45. A tady se podívám. Vlastně verze aktualizace sedí s tím, co jsem si stáhl ze strany Geekmikra 5.5.45. Potom, co všechno proběhlo v pořádku, tak termovizi můžu konečně vypnout. Odpojím ji od počítače a dám zpátky baterku. Takže baterku jsem vrátil do termovize. Termovize teďka vyplá. Si ji vezmu a ještě si ověřím, jestli funguje i s baterií tak, jak má. Tak termovize naběhla. Všechno funguje. Takže jo. Pod video vám přidám přímo odkaz na stránky Geekmikra, konkrétně pro stažení poslední verze pro termovizi Falcon FH35. A stručně to sepíšu a dávám tam v pár bodech, jak by měla probíhat aktualizace termovize. Kdyby náhodou se někomu něco stalo, nějaká hláška, nějaká chyba, tak určitě napište. Pár chyb už mi taky vyskočilo v průběhu aktualizací, tak třeba vám pomůžu a už jsem se s touhle chybou setkal.